Dobře, tak dobrý den, moc vás zdravíme s kolegyní Kristinou Hockou. Moje jméno je Filip Fogler, jsem vedoucím kanceláře pana náměstka primátora Petra Hlaváčka. Pan náměstek všechny zdraví a kdyby bylo potřeba, tak určitě doběhne. Nicméně jsme domluveni, nebo tak, jak jsme vlastně svolali dnešní schůzku, tak jsme rádi, že nám to pan náměstek potvrdil, protože naše domluva v úrovni právě se zástupci Arniky a zároveň s panem předsedou Petrem Zemanem byla, že se pokusíme ještě před tím, než bude zveřejněn metropolitní plán, pravděpodobně tedy v příštím týdnu, takže nabídneme zástupcům spolků možnost nahlédnout trošku pod, řeknu, trochu pod pokličku v tom smyslu prezentace určitých principů metropolitního plánu a jeho úpravy pro veřejné projednání. Tak, aby vlastně ty, kteří to vlastně nejvíce sledují a je to pro ně nejdůležitější toto téma, což mimo jiné jsou také zástupci spolků, tak, aby vlastně jsme mohli mít společně ten benefit, že vlastně pro určité nastudování nebo pochopení toho, co se vlastně v tom metropolitním plánu odehrálo nebo odehraje, tak aby vlastně v tom neúprosném čase, který nám dává, vlastně dávají ty lhůty ze stavebního zákona, tak aby to ty připomínky vlastně se vám dařilo, nebo nastudovávat ten plán, aby se vám dařilo vlastně co nejdříve. Takže v momentě zveřejnění nebudete přímo hozeni do vody, ale budete mít nějakou základní informaci od nás, kterou vám dneska společně s kolegyní představím. A jenom musím na začátek říci, že vlastně, což je naprosto jednoznačně to musíme říct i do záznamu, vše, co bude řečeno, je pracovního charakteru v rámci mandátu určeného zastupitele a samosprávy. To znamená, v žádném případě obsah té prezentace, ani to, co my máme možnost říkat, tak je čistě pracovní rovina v rámci konzultace určeného zastupitele. To znamená, nemůžeme ani nic slíbit, ani nemůžeme prosím potom být popotahováni, že obrázek byl nepřesný, že ovšem, jak víte, a pan doktor Tošner to ví ještě lépe než my dohromady, rozhoduje pořizovatel. Samozřejmě my jsme byli s týmem pana náměstka u toho procesu, aby jsme vlastně hájili práva samospráv, nejčastěji samozřejmě městských částí, aby prostě pořizovatel ve spolupráci potom s IPRem ty věci vyhodnocovali ve smyslu tak, jak samospráva by třeba ráda. A pevně věříme, že té práce bylo odvedeno opravdu mnoho. To se pokusíme dneska ukázat. To dnešní setkání má primárně být formou výkladu a prezentace z naší strany. Určitě jsou potom možné nějaké doplňkové dotazy. Nemáme zas tak moc času, máme zhruba hodinku, ale společně s Arnikou a spolky chceme zorganizovat další setkání, více už jako řekněme odborné a diskuzní. Teď je to primárně opravdu o tom vás zorientovat v těch klíčových otázkách. Moc se na to těšíme, dávám slovo Václavovi. Jenom omlouvám se, my bohužel my nic neslyšíme. No, nevím, jestli už kolega hovoří, nebo... Ne, mám to, ona to funguje, akorát ten mikrofon. Jako mělo by to být ten zvuk takhle dobře. Zkus teď. Teď slyšíte, když jsem takhle blíž? Úplně ne, stále je to slaboučké. Tak si to budete muset být ještě blíž. Zkuste ještě, prosím. Zkusme to, no. My se když tak ozveme, nebo já se ozvu, já myslím, že by to mohlo. Tak já to asi zopakuju rychlosti. Děkujeme za tuhle možnost vidět základní principy v předstihu a vlastně vzniklo to na základě nějaké společné domluvy, náměstka, je vlastně kromě tohohle setkání prezentačního, tak jak říkal Filip Fogler, tak nás čekají nějaké společné kulaté stoly v rámci vlastně naší jako interní pracovní skupiny Arniky, jejíž člen a členka jsou tady s námi.
Ta pracovní skupina je asi 10členná. Je tady s námi ještě kromě mě a kolegyně Anny Vinklárkové z Arniky, tak je tady pan doktor Ondřej Tošner a paní Eliška Východská, která se zabývala ekonomickými nástroji v územním plánování. A jinak na onlineu ještě je Michal Hečka z Automatu, který je vlastně taky členem této naší skupiny. Takže jenom z praktických, nebo se týče jako praktického řešení toho dneška, tak my bohužel jako nemůžeme vlastně úplně umožnit jako přímé vstupy vás na Zoomu, dotazy, ale případně podněty můžete asi napsat do chatu, vidíme, kolik na to bude času. Ale jinak Michal Lehečka to bude mít, tak se může přihlásit a tím nám něco říct, protože vy děláte naši interní pracovní skupiny. A jinak my jsme ještě chtěli vlastně poprosit Filipa s Kristínou, jestli vlastně po té diskuzi, kdy vlastně určitě bude prostor nebo nějaké dotazy přímo to mít budem, ale vlastně ještě bychom teda rádi vyjasnili formát těch našich společných pracovních setkání a vlastně za tom, kolik máme času, tak to klidně jakoby, říkali, že bychom to udělali ještě předtím, třeba než bychom přímo reagovali na tu prezentaci, aby jsme věděli, co nás pak bude čekat. No, tak to je asi všechno zatím za nás. Jo, a ještě to představení, které jsme chtěli, ale taky si říkám, jestli jakoby z praktických důvodů. No, jenom poprosím, jenom, že mluvili jsme o tom, že nebo smyslem bylo, že jsme v nějakém zvaném okruhu hostů, na vás bylo uvážení, koho pozvete, tak jenom rámcově aspoň, ať víme, pro koho přednášíme a nemusíme se zdržovat představením každého, ale přece jenom jsme jako na jednání, kdybychom byli před covidem, tak tu všichni jsou a já je vidím. Jo? Tak jenom rámcově prosím, kdo a jaký zástupci a koho reprezentují, koho, s kým máme tu čest teď na jednání. Jestli tě můžu poprosit. Zástupce primárně aktivních občanů, kteří se zajímají o to územní plánování, jsou aktivní. Potažmo, pokud oni měli zahodné přizvat na to setkání někoho dalšího, to už jsme vlastně nějak ovlivnit jako nemohli, ale ta pozvánka šla prostě takhle mailem. No, máme tady podnět, že není moc slyšet, tak no, ale to je mikrofon, tak jak tamhle přes ten Bluetooth k tobě, jo. Tak zkus asi mluvit a případně ho budeme mít jako jiný formát, kde prostě se to můžete mluvit. Jop. Já děkuju. Musím zapojit do zásuvky. Ale počuť tam nějaký hluk z toho mikrofonu. Nepočujeme vás. Tak ještě zkusíme teďkon. Je to prostě... Slyšíme. Teď slyšíte dobře, ano? Ano. Jo, tak ono to možná bylo přepnutý jenom na počítač a ne do toho. Dobře. A kolegu Orcígra jste teda slyšel aspoň, když hovořil. Asi málo, dobře. Dobře, takže teď by to snad, teď to vypadá, že je to v pořádku. Jenom tady paní Malá, kterou známe z Rostyl, se představila tím, že se napsala do chatu. To je možná docela dobrá forma, to bychom možná mohli poprosit. Prosím všechny, kteří jsou připojeni, jestli byli tak hodně, napsali jenom za sebe svoje jméno a spolek, který jsou.
předpokládám, že o toto mohou požádat. My všichni jsme se představili, takže mezi tím jeho výborně Michal, taky zdravím, ahoj Michale. Takže já se do toho pustím, mezi tím tady všichni se mohou upsat. Takže sdílet obrazovku. Tady. Jasně. Dobrá, tak výborně, teď už nám to krásně funguje. Takže ještě jednou všechny vítám. Dovolil bych si za kancelář úředního zastupitele pana náměstka Hlaváčka vás provést principama, jaké se předpokládají, že budou v novém územním plánu vlastně se odehrají a jaké jsou vlastně ty důležité věci, na které je potom potřeba reagovat a připomínkovat v zásadě už od pravděpodobně příštího týdne. Předpokládám tedy, že bychom to měli zhruba do těch 14 hodin s nějakou rezervou do 14:15. Máme to rozděleno na několika bloků. Proces metropolitního plánu, jeho zákonnost, potom ten hlavní část právě těch změn, které se od verze 2018, která byla připomínkována ve společném jednání, po tu novou verzi odehrály. Máme pro vás nějaký komentář ke změnám územního plánu, nějaké zhodnocení vazby na stávající územní plán a samozřejmě potom ty termíny, které nás čekají. Snažili jsme se skutečně, řekl bych, extrémně transparentně vysypat do prezentace věci, které nám přišly, že by pro vás mohly být zajímavé a doufám, že se to potom neobrátí proti nám, ta podrobnost, se kterou vlastně vás dopředu seznamujeme. V první části nějaká časovost nebo proces toho metropolitního plánu pro nějaké shrnutí pro ty z vás, kteří to tolik neznají nebo nesledují ty procesy v územním plánování, tak ten... Ještě musím toto schovat. Tak ten návrh metropolitního plánu vlastně teďkon je ve fázi, nebo bude ve fázi veřejného projednání, což je vlastně závěrečná fáze, čtvrtá fáze ze čtyř, v případě, že by se neopakovalo veřejné projednání. Má za sebou společné jednání a s ministerstvy, s dotčenými orgány, všechny ty připomínky byly vlastně vyhodnoceny. Má za sebou schválené zadání a samozřejmě rozhodnutí o podnětu. Ta časovost nebo ten harmonogram, tak jak vidíte, je v zásadě shodný z hlediska té délky toho pořizování jako u jiných velkých změn. Dokonce máme i nějaké změny územního plánu, které v součtu už vlastně mají za sebou jako složitější historii. Čekáme na nějakou velkou novelizaci způsobu územního plánování v České republice, jinak v zásadě v žádném velkém českém městě není možné rozumně a rychle a efektivně plánovat. Ale to je samozřejmě potom na samostatnou diskuzi s Ministerstvem pro místní rozvoj. Takže metropolitnímu plánu by teď, kdyby se neopakovalo veřejné projednání, mohlo zbývat zhruba rok a půl do vydání, avšak samozřejmě jsou nějaké naše jako odhady, záleží taky na tom, kdo bude budoucím náměstkem, kdo bude budoucím primátorem zastupitelstvu a tak dále, jak s tím zahejbe rekodifikace. To, co jsme společně vlastně řešili primárně s Václavem Orcíklem a Aničkou Vinklárkovou, bylo samozřejmě to, že od začátku jsme počítali s tím, že je potřeba prodloužit lhůty pro nastudování a připomínkování nového územního plánu, stejně jako u změn územního plánu, kdy jsme diskutovali společně bubny, tam se to podařilo, tak na rozdíl od naší předchůdkyně, paní náměstkyně Kolínské, která se svým týmem a s tehdejším pořizovatelem zvolila verzi, že prodloužila dobu nastudovávání a zveřejnění, my jsme zvolili vlastně podobný princip, akorát právně jsme to formulovali jinak, to znamená, my jsme přidali druhé veřejné projednání, čímž vlastně vznikl meziprostor mezi veřejnými projednáními, tak jak to běžně dělají pořizovatelé třeba v okolí Prahy. A právě tím se nám prodloužila ta lhůta pro zveřejnění a připomínkování o ten přibližně měsíc. Takže podstatná informace je, že na rozdíl od toho původního principu prodloužení dojde k tomu, že vlastně ty veřejné projednání budou dvě, takže veřejnost a spolky a další subjekty mají možnost vlastně na tom samém programu se doptat třeba potom ještě znova, kdyby tam byl nějaký třeba problém. Já se k tomu dostanu na závěr, ale podstatná samozřejmě informace je ta, že připomínkovat nebo námitkovat územní plány možná od začátku, takže od momentu zveřejnění už pořizovatel bude přijímat připomínky a námitky.
všechno bude zveřejněno. Potom bude teda jedno projednání, druhé projednání a pak běží ta lhůta těch 7 dnů, do kdy je potřeba to stihnout. My jsme splnili ten slib, který pan náměstek Hlaváček dal městským částem, které požadovali, aby ta lhůta nepřekročila do letních prázdnin, aby prostě to bylo ukončeno v tom červnu, takže teď to přesně vychází tak, jak vlastně do konce června je možné ty připomínky podávat. Tady je jen takový malinká vsuvka, která s tím jenom hlásím, že to s tím může poměrně zahýbat, a to je teďkon požadavek na jednotný standard Ministerstva pro místní rozvoj, který už platí, který vlastně požaduje jednotně standardizovanou legendu, a dokonce v zákoně v příloze číslo 9 přímo uvádí konkrétní požadavky na funkční plochy a tak dále, na ten jednotný standard a na členění toho území. Je to, teď už jsme hodně teďkon v té právní stránce, ale to, proč je potřeba to zmínit, že to má jako úplně extrémní důsledky pro územní plán v Praze, ne ani tak pro metropolitní plán, ten máme nachystán na překlopení do jednotné standardizace, ale pro ten platný plán, který je ještě větším rozporu s tím standardem, než by se na první pohled zdálo. Máme tady nějaké shodnutí potom od toho MMR, ale tady to spíš přeskočím. Podstatné je, že vlastně od července 23 vůbec nepoběží změny územního plánu v Praze. To znamená i takové ty veřejně prospěšné záležitosti jako školy, školky, usedlost, cibulka, změny VPSek, změny, které žádá IPR a městské části, bude vlastně umrtven a zastaven ten rozvoj toho města, což skutečně jako opravdu není dobrá zpráva. Důležité je, že vlastně pokud by se měla ta změna pořizovat, tak už by se musela pořizovat v tom jednotném standardu a usazovat do jednotně standardizovaného územního plánu jako celku. To nám ministerstvo přímo vlastně potvrdilo i výkladem. Jinými slovy, nelze vydat změnu územního plánu, která by vlastně se nově vsazovala do jako nestandardizovaného územního plánu, pokud nebyla pořizována před červencem 23. To jsou tak zásadní důsledky pro veřejný zájem a veřejný sektor v Praze, nejenom pro developery, že s tím bude muset někdo velmi brzy něco udělat. Metropolitní plán pro tento platí samozřejmě také. Ale z tohoto důvodu, a já jsem rád, že vlastně to můžeme i takhle ukázat předběžně panu doktorovi Tošnerovi, protože to budeme potřebovat potom po té právní stránce skutečně pečlivě diskutovat. Tady je vidět, že vlastně my jsme tu jednotnou standardizaci pro metropolitní plán už předběžně předchystávali. To znamená, je vidět, že ty plochy s rozdílným způsobem využití nebo ty strukturální plochy v zásadě s tím jednotným standardem souladu jsou, jenom se nebudou barvit oranžově, ale červeně, budou mít nad sebou jiná písmenka. Ale pro ten platný územní plán od roku 1999, tam je vlastně nutnost přeprojednat nebo přepracovat těch plošek mnohem více a znamená to samozřejmě nějakou časovou náročnost. Například všechny veřejné prostranství, které jsou označeny D plochou DU, se budou muset rozdělit na ty, kde je převaha zeleně nebo kde není převaha zeleně, což malé obce umějí velmi rychle udělat. V Praze by to znamenalo vlastně přeprojednávání a předělávání těch vrstev, těch funkčních ploch v celé Praze. A mnohem horší situace je třeba u sadů, zahradů a vinic nebo u ploch ZP, parků a hřbitovů. V metropolitním plánu, v novém územním plánu, o kterým dneska budeme mluvit, samozřejmě každý hřbitov má svoji plošku a park také, kdežto stávající územní plán má všechno pelmel schozený dohromady, takže parky a hřbitovy jsou dohromady v jedné funkční ploše, což samozřejmě znamená, že při uvedení do jednotného standardu by se museli rozčlenit všechny plochy ZP na samostatně vlastně ty požadované standardizované položky a ještě podrobněji rozčlenit ta zeleň. U ploch bydlení je to vlastně ta sama informace. V zásadě všechny změny územního plánu běží na ty všeobecně smíšené změny, ve kterých se staví to polyfunkční město. Vidíte, že jednotný standard vlastně kombinuje, no vlastně je to standard, který mluví o funkčním využití, ale vlastně je to kombinace struktury, typologie nebo charakteru. To znamená, stejně to jsou dvě vrstvy dohromady a zmnožení těch funkčních ploch samozřejmě povede ještě k dražšímu provozu územního plánu z hlediska jeho změn. Takže tady je potom nějaké shrnutí těch regulativů, teďkon je asi 40 v Praze, při té jednotné standardizaci to vlastně vychází na víc než 200, to znamená množství změn územního plánu, který by se pořizovalo, je potom pravděpodobně ještě vyšší, kdyby Praha musela jednotně standardizovat ten územní plán. Takže ten nějaký přehled časovej, ten je pro nás vlastně jako nejpodstatnější, vidíte nahoře, že platný územní plán končí v roce 2028 svoji platnost podle zákona, ale od roku 2023 už nemá změny. Metropolitní plán, který se bude někdy, doufejme, brzy vydávat, tak ten potom samozřejmě tu platnost má
má trvalou i nadále. Ale v případě, že by se musel opakovaně projednat nebo třeba standardizovat podle MMR, tak v takovém případě by se ta standardizace do něj musela zavést opakovaným projednáním nebo jeho komplexní změnou. Na to právě já jsem ukazoval ty první slajdy, kde bylo vidět, jaká plocha by se musela změnit na co, ale tím, jak je to vlastně všechno v počítači na IBRu, tak to je vlastně udělatelné poměrně rychle. A pak jsou samozřejmě nějaké varianty, že by se dělal úplně nový územní plán, který by nějakou dobu trval pro Prahu, anebo by se třeba komplexně nerevidoval právě ten stávající plán už do toho jednotného standardu. My jenom vlastně se domníváme, že náš pořizovatel, tak jak to teď funguje, to v nějakém reálném čase za dřív než 10 let vlastně asi nebude schopen stihnout. Ukazujeme tady pro srovnání, jak dlouho třeba trvala jenom změna na zastavěné území na 10 let, a 2832 vlastně komplexní změna textové části územního plánu, tak to třeba trvala 6 let, ale určitě si vzpomenete ten obrázek, kde jsem ukazoval, jak dlouho trvají bubny a nákladové nádrže Žižkov a vlastně ještě nejsou vlastně vydány. V druhé části potom teda máme pro vás informace o velmi často kladené otázce z hlediska zákonnosti a souladu metropolitního plánu s vyhláškami nebo se zákony. Je potřeba uvést, že tu zákonnost a tu procesní správnost hlídá pořizovatel, který má odbornou způsobilost a má za to plnou odpovědnost. V našem případě je to odbor územního rozvoje magistrátu, tedy vedlejší budova, než jsme my. A kromě toho vlastně v nedávné době došlo k uzavření všech těch protokolů s dotčenými orgány, které chrání ty svoje veřejné zájmy a zákony oborové. Zároveň potvrdilo vlastně tu zákonnost a ty soulady s těmi konkrétními důležitými dokumenty Ministerstvo pro místní rozvoj a na závěr ještě také doputovalo kladné stanovisko odboru ochrany prostředí, takzvané stanovisko SEA, vlastně strategické vyhodnocení vlivů, které je nutné proto, aby se každý územní plán posunul do té závěrečné fáze. Bez toho, co teď ukazujeme, nemůže být vydán žádný územní plán v České republice ani jakákoliv změna stávající územního plánu. Tady pro váš přehled jsme také nachystali všechny dohody s dotčenými orgány, respektive vypořádání všech těch připomínek a požadavků těch klíčových subjektů, které dávají vlastně stanoviska do toho procesu, mají právo veta. To znamená, pokud by se nedohodli a nevypořádali, tak by metropolitní plán skončil, nebo by byl pořizovatelem navržen k ukončení. To se nestalo, všechny protokoly byly řádně zaznamenány a ty požadavky se právě teď promítají do té aktuální verze metropolitního plánu. Je tam primárně samozřejmě Ministerstvo životního prostředí, dopravy, Ministerstvo kultury a Agentura ochrany přírody krajiny. Ti všichni jsou teď s tím návrhem, který bude zveřejněn, jsou spokojeni. Důležité je to, že ty protokoly jsou nepřekročitelné a podle nich se vlastně řídí veškeré vypořádání všeho. My samozřejmě předpokládáme, že tyhle ty dohody, podle kterých vlastně primárně bylo postupováno, budou vlastně panem náměstkem Hlaváčkem dány k dispozici. To, co je tedy ta základní klíčová věc u každého územního plánu je soulad s vládou vyhlášenou politikou územního rozvoje České republiky, která je nadřazená úplně všemu v ČR, kdy podle paragrafu 50 odstavce 7 ministerstvo našeho pořizovatele na nějaké nedostatky metropolitního plánu upozornilo, týkalo se to návaznosti primárně ploch a koridorů na sousední kraj v zásadách územního rozvoje. Náš pořizovatel vysvětlil ty důvody nebo okomentoval ty věci, doložil nějakým způsobem a ministerstvo vlastně potom toto vysvětlení akceptovalo, odsouhlasilo a následně potvrdilo ten klíčový paragraf 50 odstavec 8 stavebního zákona. To je vlastně to stanovisko, které vidíte vpravo, ze kterého cituji. Na základě potvrzení Ministerstva pro místní rozvoj lze z pohledu veřejných zájmů, které hájí ministerstvo, zahájit řízení o návrhu metropolitního plánu, to znamená postoupit z toho společného jednání, toho závěrečného veřejného projednání, které teď vlastně nastane.
No a potom ta nejsvatější žlutá věta. Proti tomuto rozhodnutí není možné se odvolat, ani podat rozklad, ani podat podnět přezkumu, ani podat žádost o řešení rozporu. Jinými slovy, toto je z toho dopisu Ministerstva pro místní rozvoj, takže toto stanovisko je vlastně nepřekročitelné. K tomu je potom to stanovisko ochrany prostředí z hlediska vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území. Celý ten územní plán má samozřejmě aktualizované vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území, aktualizované pro tu verzi pro veřejné projednání. I to je možné připomínkovat veřejnosti spolky. No a teď asi možná to nejzajímavější, protože toto byla taková víc na odbornější část, tak nějaké příklady toho a témat a kapitol, kam se vlastně metropolitní plán posunul a na základě čeho. 2018 původní verze, tedy nová verze 2021/2022, do které se primárně promítnuly připomínky dotčených orgánů a hierarchicky nad tím potom připomínky a požadavky městských částí. Podle toho vlastně se vypořádávala veřejnost. Teď bude mít veřejnost vyšší váhu, protože metropolitní plán vstupuje do veřejného projednání s veřejností. To, co do toho tedy vstupovalo, politika územního rozvoje, zásady územního rozvoje číslo 5 pořizované v aktualizaci, aktuální územně analytické podklady, samozřejmě byl zohledněn klimaplán i plán udržitelné mobility a potom ty nejaktuálnější územní studie, urbanistické studie i pro magistrátu městských částí. Budu také vám ukazovat, jakým způsobem jsme naložili s pořizovanými změnami územního plánu, protože to jsou věci, o kterých už zastupitelstvo rozhodlo, že se mají pořizovat. Vlastně je to stejná právní úroveň jako metropolitní plán, protože je to prostě územní plánování podle zákona a jsou tam nějaké milníky právní, relevantní, které vedly pořizovatele k tomu, že vlastně požádal o to, aby byly zohledněny nebo zapracovány a prověřeny právě ty vybrané pořizované změny. Samozřejmostí potom jsou aktuální územní rozhodnutí, aktualizace katastru a zastavěného území. Jedno z témat policentricita a dostřednost, kdy vlastně byl mnohem větší důraz kladen právě na rozšiřování centra v rámci navazujících transformačních ploch a snahou bylo právě posílit tu policentricitu nebo roli subcenter a jejich rozvoj. Z hlediska koncepčního plochy s rozdílným způsobem využití ve smyslu celých lokalit, z hlediska jednotlivého charakteru, tak byly, a teď už říkám dohromady z požadavku městských částí, dotčených orgánů i veřejnosti dohromady, vzešlo i vytvoření několika nových lokalit. Máme třeba na základě požadavku památkářů novou lokalitu Tejnka. Vlevo vidíte třeba návrh v Michli, to byla struktura nebo území, které je jakoby heterogenní nebo má jako v sobě mix různých typů domů a charakterů zástavby, tak tady třeba je vidět, že v té Michli se tato struktura, ta celá plocha rozdělila na přesněji popsatelné charaktery a lokality, takže vlastně vznikla vlastně přímo část sídliště, část zahradního města. Takže na základě požadavků se vlastně některé ty lokality právě předělávaly na jednoznačnější popis struktury. V závazné části zcela novinkou oproti stávajícímu územnímu plánu jsou takzvané krycí listy. Jsou to nějaké jakoby individuální požadavky na každé území nebo lokalitu, ve kterým je takzvaný cílový charakter lokality, který byl v tom roce 2018 řekl bych zjednodušen a teď právě hodně městských částí i dotčených orgánů požadovalo zpřesnit tyto textové regulativy a byla snaha skutečně, aby pořizovatel maximálně vyhověl a z lokální znalosti té věci přebíral ty textace do těchto vlastně závazných výrokových částí územního plánu. Obecně vzato v souvislosti s pražskými stavebními předpisy byl ten princip těch takzvaných lokalit, ploch s rozdílným způsobem využití v Praze zachován a byly významně korigovány hranice. Ale velmi klíčovou částí jsou potom třeba historická jádra obcí, která nebyla reflektována původně v metropolitním plánu a teď to směřuje k tomu, že vlastně právě do těch jednotlivých individuálních lokalit, těch 84 historických jader ze stávajícího územního plánu bylo prověřeno a vsazeno vlastně a ochráněno právě do na upraveného návrhu metropolitního plánu právě z hlediska nutnosti zachování charakteru jádra toho historického sídla. No a úplně zásadní věc, na kterou jsme s panem náměstkem Hlaváčkem trvali od počátku, byla to jedna z prvních věcí, kde pořizovatel i IPR
vyhověli. Byl požadavek na doplnění do centra města, požadavků na to, aby byl reflektován minimální podíl bydlení, samozřejmě adekvátní podrobnosti, co přísluší územnímu plánu, ale do toho využití území vlastně ten dominantní podíl bydlení byl předepsán. Bavíme se o závazné části územního plánu. Jedno z témat, které byly často zmiňovány, je takzvaná parametrická regulace. Ta parametrická regulace v zásadě znamená požadavek na umístění nějakého minimální výměry, třeba vybavenosti nebo parku, do nějaké větší, komplexnější plochy, kterou je potřeba podrobněji prověřit a prozkoumat. A ten územní plán vlastně hlídá nějaký celek, aby vlastně dával zadání pro to, co se musí odehrát a prověřit a čím se musí podmínit vlastně zástavba v těch územích. V roce 2018 v tom územním plánu byla výjimka pro určité jako možnost vykousávat ty velké transformační plochy z kraje. To se vyřadilo, ani z takového tam nebude možné, to znamená, ty velká rozvojová území a ty velké transformační plochy budou vlastně muset být řešeny jako celek, v rámci kterého bude muset být prověřena ta celková, řekněme, územní studie, aby se vlastně odblokovala ta, řekněme, svým způsobem stavební uzávěra. Je to v zásadě podmíněnost rozhodování v těch velkých plochách existencí podrobnější dokumentace nebo podrobnějšího prověření. Tady jsme vám to nachystali na příkladu, aby to bylo představitelné. Je tam minimální požadavek na výměru parků, třeba v bubnech, minimální požadavek na výměru veřejných prostranství a veřejné vybavenosti. A ta potom v té konkrétní třeba územní studii, nebo územní studii pro rozhodování v území, se nějakým způsobem prověří, dohodne, pořizovatel ji pořídí a potom v tom výsledku vlastně ty věci fungují nad sebou, znamená ten územní plán závazně hlídá ty celkové parametry, a ta podrobná dohoda v tom území s tou jednoznačnou regulací v zásadě v podrobnosti regulačního plánu je tím vlastně zezávazněná. Může to být třeba rozhodovací územní studie, může to být podepsaná zezávazněná studie jako se souhlasem všech vlastníků. V budoucnu doufáme, že to budou regulační plány, které budou postupně přibývat a už se vlastně proto pořizuje i velká územní studie Pražské památkové rezervace, aby vydefinovala místa těch regulačních plánů. A samozřejmě to v budoucnu bude územní plán vymezené části území hlavně města Prahy, což nový stavební zákon taky umožňuje. A v tuto chvíli to v Praze možné není, protože vlastně koncepce toho územního plánu neumožňuje do sebe vsadit územní plán vymezené části území. Takže vlastně principem těch jakoby parametrických regulací, tady jeden takový jako shrnutí, je stanovení těch minimálních výměr, třeba vybavenosti a parkový zeleně. A nahoře vidíte, jak to funguje teď v územním plánu a jak to funguje v metropolitním plánu. Ten princip je totožný. Pokud máte nějakou velkou plochu a je tam plovoucí značka zeleně, tak to vlastně znamená, že v tom území se nesmí odehrát nic, dokud není prokázáno v tom celku, že je skutečně ten záměr, který tam je puštěn, že neznemožní to, že ve výsledku, až se naplní celá ta plocha, tam bude dostatek té zeleně a toho parku. A úplně stejným způsobem funguje parametrická regulace metropolitního plánu, která říká, v tomto území je potřeba udělat minimálně 1600 metrů čtverečních vybavenosti nebo 800 metrů čtverečních parku. A jak to prokázat, je to opět v obou případech stejné, jenom v metropolitním plánu je to dáno procentem z výměry té plochy, ale u každé té plochy je to jasné číslo, tamhle vidíte ten příklad dole, zelená a modrá. U platného územního plánu je to přímo stanoveno v textové části územního plánu, takže vy z každé té plochy vlastně vyčtete buď jakou má výměru, ale u té vybavenosti v stávajícím územním plánu ta velikost vlastně dána není. Může to být buď podměrečná plocha do 2,5 tisíc metrů, ale taky to může být cokoliv většího, takže platný územní plán nám vlastně téměř nic nezaručuje. Metropolitní plán tu výměru té vybavenosti požaduje velmi přesně. A to prokázání je potom stejné, a to právě bylo zachováno i pro metropolitní plán. Takže ta kontinuita těch územních plánů v tomto je stejná. A jak je vlastně možné tady splnit ty požadavky na tu parametrickou regulaci nebo na ty, jako řekněme, minimální výměry těch parků a vybaveností? Základní varianta je, že to pořídí náš pořizovatel Martin Čemus, odboru územního rozvoje, který garantuje proces podle stavebního zákona v rámci paragrafu 30 územní studie pro rozhodování v území. Nebo je to jakoby druhá možnost, že se vezme urbanistická třeba studie i pro nebo městské části,
která ale musí být prokázána, že má souhlasy těch vlastníků v rámci vlastně územního řízení poté. To znamená, říkáme tomu vlastně zezávazněná studie, je to přesný princip nových pravidel pro developery nebo té metodiky spoluúčasti investorů, je vlastně soukromou právním vztahem nebo plánovací smlouvou se developer zaváže k tomu, že toto dodrží, a nebo že vlastníci v tom území souhlasí s tou regulací. To je pro našeho pořizovatele jeho ústy dostatečnou zárukou pro to, že do toho území může vlastně pustit ten záměr, protože má jednoznačnou jistotu, že tam ty vybavenosti a ty plochy pro parky skutečně budou vlastně dodrženy a zachovány. Doplňuji tady ještě pro váš přehled ty dvě verze, které teď vlastně nefungují nebo téměř neexistují, regulační plán nebo územní plán vymezené části území hlavního města Prahy. Znamená, ta parametrická regulace pro shrnutí funguje úplně stejně jako plovoucí značky v stávajícím územním plánu a možnosti, jak stavět takových územích, které mají tuto podmíněnost, nebo řekněme stavební uzávěru, jsou vidět teď na této obrazovce. Samostatným tématem potom byly kapacity toho územního plánu a kontrola, jestli není ten metropolitní plán příliš kapacitní. To všechno Institut plánování a rozvoje prověřoval a modifikoval ty regulativy a ty různé procenta, všechny ty různé věci, které hlídají právě maximální kapacity, tak aby to bylo více odvozeno od právní kontinuity, od ekonomické hodnoty stávajícího územního plánu a jeho změn. A na tomhle tom sledu ještě zmíním, že nové rozvojové plochy, vlastně nové, jako řekněme, zabírání krajiny, bylo skutečně, je tam jako ve velmi malém procentu případů a probíhalo v zásadě pouze v případě, že to požadovaly městské části, nebo tam byla relevantní změna územního plánu v nějakém pokročilém právním stavu pořizování. V zásadě byly odmítány požadavky na rozšiřování zastavitelného území a rozšiřování vlastně města do krajiny. Je tam skutečně to množství těch míst, které potom uvidíte v odůvodnění metropolitního plánu, že došlo vlastně k posunutí hranice toho území, těch nových zastavitelných ploch. Skutečně jako je toho velmi, velmi málo. A říkám primárně, to šlo o samosprávný požadavek městských část. V každém případě tyto změny bude muset posoudit Ministerstvo životního prostředí a bude se k těmto měněným částem vyjadřovat veřejným projednání. Tak, teď bych se dostal k úplně samostatné kapitole výškové regulace. Výšková regulace je v návrhu nového územního plánu, v metropolitním plánu, úplnou novinkou. Zatím v zásadě žádný územní plán v Praze nikdy výškovou regulaci neměl. V tuto chvíli pro vás, co nejste tak znalí stávající územního plánu, vlastně stávající územní plán de facto výškovou regulaci nemá s jedinou výjimkou. Existuje taková čára růžová vytečková kolem centra, která říká, že všechno, co je v ní, v té ploše, nesmí mít víc než 40 metrů. To znamená, je tam vlastně taková jedna zóna s limitem 40 metrů a všechno, co je vně této zóny, může být takzvaně, jakoby, že bych to zjednodušil mrakodrapem, pokud se nacházíme v transformační nebo rozvojové ploše. Metropolitním plánu je zastropování maximálních výšek dáno čtvercovou sítí, plochami výškové regulace. A toto bylo vlastně ústředním tématem právě jednání s Ministerstvem kultury a Národním památkovým ústavem. To, co se tedy odehrálo, je za A redukce výškových staveb. Zjemnil se rozsah těch rozmezí podlažností. Významně se zrevidovaly maximální limity nad památkovými rezervacemi a zónami. Dohodly se úpravy textové části, dopracoval se varianty toho, jak se posuzuje vyšší zástavba v závazných vlastně panoramatických pohledech a byla vlastně vyloučena možnost národních dominant v památkově chráněných oblastech. Toto všechno vlastně byly dlouhá jednání, které vyústily v dohodu, ve shodu zpracovatele, pořizovatele, určeného zastupitele a těch dotčených orgánů, které právě promítáme. Mnoho z těch připomínek, které právě byly dohodnuty, například právě spolky, měly jako shodný ten požadavek, takže potom bylo vlastně k těm připomínkám, které měly shodný požadavek, přistupováno přesně podle dohody a té dojednané textace a úprav s Ministerstvem kultury a NPU. Tady je vidět všechny ty čtverečky, co jsou vlastně zvýrazněny červeně, tak tam právě došlo
k nějaké kontrole a dohodě nad úpravami. Tady to vidíte vlastně v úplném detailu, že se vlastně procházel jeden čtvereček po druhým a došlo třeba k dohodě, že skutečně tam je to v pořádku, nebo že je potřeba něco sloučit, nebo zvýšit tu hodnotu, nebo naopak častěji tedy tu hodnotu snížit nebo překontrolovat. Také došlo vlastně k úpravě toho úplné novinky, kterou v sobě územní plán má, a to jsou závazné regulativy toho, těch panoramatických pohledů, kdy vlastně každý ten záměr, který potom by v tom hrál roli, tak se bude muset posuzovat z hlediska toho, jakým způsobem, aby nenarušil vlastně, aby nepřekročil určité limity z hlediska chráněného jakoby, panoramatu a pohledu. Takže tady třeba vidíte, že na Pankráci byl původně limit 150 metrů a základní hladina 100 metrů. Na základě požadavku a dohody s Ministerstvem kultury se zredukoval ten limit na 70 metrů, což je ještě níž než všechny ty stávající budovy, co tam stojí. Samozřejmě docházelo k úpravám těch ploch výškové regulace na základě připomínek městských částí. Tady potom ty úpravy jsou naznačeny. Tady třeba je vidět na příkladu nějakého výkusu z Prahy 6, kde jsme vám označili třeba právě ty korigované čtverečky a množství těch úprav, které je vidět, kolik tam vlastně bylo odvedeno práce na základě připomínek k tomu roku 2018. Na těch sídlištích obecně ta výšková regulace byla upravená, byla vlastně vycizelovaná ta textace a ty regulativy tak, aby se ta plocha maximální výškové regulace nevztahovala na areály nízkopodlažního charakteru, což jsou třeba školky nebo ty komerční vybavenosti na těch sídlištích, protože tam je to přímo jednoznačně definováno, že na ty se nevztahuje nějaké případné navyšování do 12 pater. A ještě navíc, k tomu se potom dostanu, je ten prostor chráněn vlastně parkem ve volné zástavbě, to znamená, to je vlastně úplná novinka. Metropolitní plán má v sobě ochranu vlastně sídlišní zeleně, což stávající územní plán zcela postrádá. Tady je potom vidět to doplnění právě rozmezí podlažnosti, kdy jenom potřebuji k tomu doříct, že právě v tom území, který je stabilizované, tak ta síť nebo ta čtvercová výšková regulace je nějaké maximální zastropování jako pro ochranu jako úplně nějakých hypotetických jako výjimek. Ale v žádném případě to neznamená nějaký nárok stavět do nějaké výšky. Je to úplně stejné jako ve stávajícím územním plánu, když je to území stabilizované, tak a je tam jako proluka nebo volný prostor, tak to, co závazné stanovisko orgánů územního plánování pustí do toho území, vlastně má limit v té sousední stavbě. Jsou samozřejmě specifické případy, kdy developer tuto věc prolomí, ale z 99% je tou výškovou hladinou určující pro limit té zástavby ten charakter toho okolí. Metropolitní plán funguje úplně stejným způsobem a ještě navíc tam má to zastropování, aby nebyl vůbec pochyb, že tam prostě nejde udělat vůbec žádnou výjimku a prolomit ji jakýmkoliv způsobem. Ale stalo se to, že třeba některé domy jsou 13-patrové a nad nimi jako příliš provokativně svítilo 21 pater, což neznamená, že je možné něco dostavit na 20 pater, protože limitem by furt bylo 13 pater, ale pro vyloučení jakýchkoliv pochybností tam vlastně došlo k tomu zjemnění a přidání té 15. Ale když se potom podíváme na celkovou mapu všech upravovaných a dohodnutých vlastně korekcí v té síti výškové regulace, tak vidíte vlastně, kolik ploch nebo kolik stovek a tisíců ploch vlastně museli pořizovatelé a zpracovatelé územního plánu projít. Veřejná prostranství byla také na základě požadavků městských částí doplňována a zpřesňována, ty různé propojky a parkové upravené části náměstí, ale zároveň tak, aby bylo možné revitalizovat ta náměstí a ulice, tak tam byly doplněny a zpřesněny určité textové regulativy pro možnosti umisťovat právě třeba drobná zařízení sloužící právě tomu veřejnému prostranství. V otevřené krajině se také událo obrovské množství práce a dovymezily se vlastně plochy změn v krajině, transformační plochy a zalesnění a rekreační areály. Nejvíce požadavků směřovalo do jeho východu území na jako zalesnění okolo 513, okolo okruhu, takže v přiměřeném míře vlastně tyto věci byly doplněny, i přesto, že metropolitní plány už umožňoval už tehdy, protože princip regulace té nezastavitelné lokality nebo toho té otevřené krajiny je takový, že právě umožňuje zalesňovat vlastně tyto území poměrně jednoduše.
Z hlediska dohod a jednání s odborem ochrany prostředí a životního prostředí k tématu nějaké městské přírody, tady jsou vidět vlastně korekce zastavitelného území. Vidíte, že na základě dohody s odborem ochrany prostředí právě, říkáme tomu pracovně, díry v Ementálu, byly doplněny takové enklávy uvnitř města, které vyčlenily z zastavitelného území do nezastavitelného skoro 1000 hektarů, což v přepočtu pro vás vždycky ukazujeme v přepočtu na rozlohu zelených fotbalových hřišť. Zhruba 1600 hektarů bylo vlastně zastavitelné území přehozeno do čistě nezastavitelného. A zároveň byla ta ochrana parků nebo zastavitelných lokalit nestavebního charakteru samostatně zpřesněna a označena jako sice zastavitelná lokalita, tedy městská, ale nestavebního charakteru. To znamená, je tam jednoznačně vyloučen jakákoliv možnost dezinterpretovat vlastně tu textaci. Samostatnou úpravou potom bylo doplněny nové položky legendy nebo nového jako způsobu regulace, a to je nová plocha městská přírodní plocha. Tady je to vidět na příkladu Dobežky, kdy právě vznikají některé území, které jsou jako extrémně jako pečlivě chráněny, že není cílem udělat park nebo revitalizovat park, ale naopak ponechat tu přírodní hodnotu vlastně de facto nedotčené přírody uvnitř města. Že jsou třeba Branické skály, skutečně nebylo cílem metropolního plánu je revitalizovat na městský park, ale naopak právě teď je jednoznačné, že budou ponechány a je k něm jasná definice toho regulativu. Jsou vlastně ochráněny jako ponechání ryze jako přírodní plochy. Zároveň je potom v těch městských přírodních plochách a lesů úplně vyloučeno jakékoliv umisťování staveb. To všechno potom předpokládám pečlivě si načtete a my samozřejmě tyhle ty rozdílové prezentace dále zpřesníme, až je bude možné zveřejnit po zveřejnění metropolitního plánu. Samozřejmě na základě připomínek městských částí se dovymezovaly parky. Tady vlastně je vidět, že to šedivé území města, zastavitelné území města, je vlastně ve všech těch zelených plochách vlastně z hlediska nějaké zastavitelnosti ochráněno nebo je vyloučeno možnost vlastně zástavby a jedná se tady o ty nestavební plochy parků. A když potom k tomu ještě přečteme vymezení soukromých zahrad v rámci stavebních bloků, které právě označují dominantní podíl zeleně v těch vilových a zahradních čtvrtích, tak vidíte vlastně, jak se nám to zazelenává a my to právě potom porovnáme a ukážeme tu bilanci, jakým způsobem, jaké jsou ty čísla v porovnání se stávajícím územním plánem. Jsou to velmi zajímavá čísla. Metropolitní plán z toho vychází vlastně extrémně pozitivně z hlediska ochrany právě té zeleně. Z hlediska té zeleně klíčová věc také vnitrobloky. Doplnila se vlastně definice o ekostabilní funkci právě vnitrobloku a důležitosti nezastavěných částí vnitrobloku a byla vlastně zpřesněna definice úplné nezastavitelnosti sídlištní zeleně, tedy parkové volné zástavbě a i pro tyhle ty menší sídliště, jak jsem to ukazoval právě v té Michli pod Drumlovkou, tak tam je vidět vlastně to, že v těch menších v těch menších parcích ve volné zástavě, těch menších sídlišť právě byla tento regulativ doplněn, aby ochránil prostor mezi domy a nezastavitelnost té sídlištní zeleně. Jedna z dalších úprav vymezení soukromých zahrad a to bylo jakoby revidováno, aktualizováno a ještě navíc se dovymezovaly areálové zahrady, zejména s paní Andráde se extrémně pečlivě diskutovaly právě historické parky a zahrady a potom také zahrady obklopující solitární stavby v rámci nemocnice na Bohnice nebo areálu Bohnické léčebny. Potom vidíte, že ta plocha předtím byla úplně bílá, byla vlastně jako stavební, tak teď je tam vlastně nový regulativ areálových zahrad, která právě chrání ten dominantní podíl zeleně v tom areálu. Opět přidáme k tomu porovnání se stávajícím územním plánem, kde ten stávající územní plán má celoplošně zastavitelnou plochu bez jakékoliv ochrany zeleně. Všechny tyto nebo třeba to Majerova nemocnice a další, všechny tyto prezentace a rozdílová schémata samozřejmě nachystáme.
Ten park ve volné zástavbě, už jsem vlastně o tom mluvil, je vlastně ochrana sídlištní zeleně, který stávající územní plán absolutně postrádá a chrání tím 1600 hektarů právě té sídlištní zeleně, která je vlastně ochráněna od developerů, a tyto všechny plochy jsou nově vlastně nezastavitelné. Zase opět omlouvám se, v přepočtu na fotbalová hřiště to máme 2700 fotbalových hřišť ochráněné zeleně. Nějaký pracovní zoom na Prahu 12, tady vidíte hranici města, tu předivou hranici města, z toho vyčleněné ty enklávy otevřené krajiny, té ryze nezastavitelné plochy. Potom k tomu přidáváme parky jako nestavební plochy, kde se stavět nemůže. Je tam vlastně zcela jednoznačně ochráněn právě ten park a ta zeleň. K tomu přidáváme ještě zeleň v těch soukromých zahradách, v rámci těch stavebních bloků soukromých zahrad v lokalitách zahradních měst a vesnické struktury. A ještě, když tomu přidáme, tak vidíte vlastně, teď to tam takhle zapnu. Toto všechno jsou tuto v současné chvíli zastavitelné plochy, které by hypoteticky šly zneužít nebo developersky využít, a metropolitní plán je právě formou regulativu parku ve volné zástavbě té sídlištní zeleně ochraňuje. Jenom na Praze 12 to je dalších 211 fotbalových hřišť. Takže já se moc těším, až potom to přepočítáme. Každá městská část bude vidět množství zeleně a výměry, kterou jim metropolitní plán, kdyby byl vydán, kterou by jim chránil. Tady je to vidět, když se podíváte, jenom ukazuju nějaká fakta. Myslím si, že v zásadě vůbec nikde pod tím parkem ve volné zástavbě není ta plocha nezastavitelná. Takže tady je vidět, že vlastně ve stávajícím územním plánu ve všech těchto plochách by šlo stavět při splnění pražských stavebních předpisů a dalších požadavků, což samozřejmě platí pro metropolitní plán. Samostatné téma veřejné vybavenosti. Původně v územním plánu teďkon máme modré plochy VV, veřejné vybavenosti. V roce 2018 v metropolitním plánu byla ta vybavenost redukována na bodovou značku, což otevřeně říkáme, pan náměstek to také říká ve všech prezentacích, byla to jedna z prvních požadavků samosprávy, aby ta vybavenost byla ochráněna mnohem více. Je to požadavek, který byl úplně shodný napříč všemi spolky a městskými částmi. To znamená, v nové verzi metropolitního plánu se vrací plošná ochrana stávající veřejné vybavenosti v rámci těch areálových škol, areálových školek, a bude vymezena teda ta ochrana právě plošně. Nebude žádný pochyb o tom, jaká přesná plocha je ochráněna a rezervovaná pouze pro vybavenost. Ještě navíc, aby to bylo ještě zřejmější, jsme požadovali a podařilo se nám to vyjednat po pořizovateli, aby odsouhlasil přesunutí těch regulativů, těch značek té vybavenosti z výkresu infrastruktury, to je výkres číslo 3, do hlavního výkresu struktury, což je takzvaná Z02, což je ten první výkres, který každý vidí, takže rovnou je to tam přímo vidět. Samozřejmě to zůstává v koordinačním výkresu. Tady je to vidět právě dole, že ty tečky jsou teď nahrazeny obrysem. Zase zoom na Prahu 11, když to tam takhle prokliknu, opět jsou to jako pracovní výkresy, je dost možné, že tam došlo ještě k nějakým korekcím, je to prezentace, která je asi půl roku stará, tak tady vidíte vlastně množství areálů, které teď skutečně nebude možné jakkoliv s developery diskutovat. Obecně ten počet i návrhové vybavenosti se zvýší a ještě navíc na těch sídlištích právě bude dovymezena komerční vybavenost. Z hlediska změn územního plánu, z hlediska zapracování změn platného územního plánu, jsme s pořizovatelem nachystali vlastně velmi pečlivou metodiku nebo tabulku, jakým způsobem se k ním přistupovalo. Tady jenom chci vám ukázat, že třeba se podíváte nahoře, ten první rozdělovník, ty změny, které byly vydané, tak se automaticky je i vlastně zapracovával do metropolitního plánu, tam je to vlastně celkem bez pochyby. Pak tam bylo nějaké velké množství změn, které by vůbec nebyly potřeba, kdyby platil metropolitní plán, to je asi 340 kusů změn územního plánu, které by se ušetřily ty veřejné prostředky, protože metropolitní plány už sobě má zahrnuty. No a potom jsou ty změny, které byly nesouladu, kde se postupovalo primárně podle toho, v jakém jsou relevantním právním stavu pořizování a kdo je žádá, jestli třeba žádá orgán veřejné moci, dotčený orgán. No a samozřejmostí potom je ta oranžová bublina, která ukazuje, že ta území, která byla dotčena dohodou s dotčeným orgánem, tak ta změna, která by byla v rozporu, tak nešla zapracovat, protože tam má právo veta právě to ministerstvo.
Takže z hlediska celkových čísel vidíte, že my jsme ty změny vlastně nebo i s pořizovatelem je zapracovávali v tomhle tom poměru. To jsou celková čísla, většinou tento slide bude spíš zajímat investory a vlastníky, ne ani tak teďkon vás, ale je to nějaký podíl toho, co se podařilo vlastně tam zohlednit a zapracovat. Je to nějaká aktuální znalost toho území, nějaká aktuální studie a požadavky na potřebu v tom území. Tady jenom taková drobná vsuvka, kterou asi můžu spíš přeskočit, ale chtěli jsme jenom ukázat, až všichni, co se díváte teď na vlastně naší pracovní prezentaci, tak vlastně, aby na první, jedna z první věcí, co je potřeba se podívat, co vlastně znamenají ty šrafované plochy, tak vlastně všechno, co není šrafováno a je to bílé, tak je vlastně stabilizované, ochráněné území, které je vlastně chráněno stejně přísně, jako je ochráněno stabilizované území stávající územního plánu, což je to území, které u sebe nemá tu pomlčku nebo nemá u sebe ten kód. Je tam pouze ta vlastně ta dvoupísmená zkratka. Akorát ještě navíc oproti stávajícímu územnímu plánu je tam mnohem více regulativů. Třeba je tam ta výšková regulace, to zastropování, nebo je tam požadavek na cílový charakter a strukturu. To stávající územní plán vůbec nemá. Ale u těch šrafovaných ploch, tak to je jen takový překlad pro vás. Ty vlastně jsou ty plochy takzvaně transformační nebo rozvojové. V platném plánu jsou to ty, které mají pomlčku a nějaký kód. To, co je podstatné ve stávajícím územním plánu, u těchto ploch, u všech ploch, které mají kód, jsou to ty transformační nebo rozvojové, vlastně není potřeba dodržet charakter a strukturu okolí, protože jsou to ty plochy transformační a rozvojové, na rozdíl těch stabilizovaných. Když to v metropolitním plánu, tím, že ta plocha vždycky je součástí lokality jako celku, tak ta právě chrání tu strukturu, charakter a všechny tyhle ty věci, o kterých jsme mluvili předtím. Takže na to prosím jenom při tom připomínkování také je potřeba brát ohled a buď připomínkovat přímo tu konkrétní plochu z hlediska těch požadavků, ale zároveň se vždycky podívat součástí jaké lokality ta každá konkrétní plocha je, protože vždycky platí soutisk nebo souběh všech těch regulativů v té dané ploše. Můžete si to představit tak, že ta lokalita jako celek, ten obrys je vlastně, by šel zapnout ta červená barva jako celoplošná. Představíte si to vlastně jako vrstev na tou věc, kdy všechny ty věci platí naraz. Z hlediska kapacity nebo kódu potom znáte z platného územního plánu, že je stanoveno koeficient podlahových ploch A až K a pak S, který právě říká nějaký objem nebo kapacitu, se kterou si můžete celkem libovolně hrát do výšky, do šířky. Kdežto u metropolitního plánu, ten je v něčem přísnější, ten stanovuje plošnou zastavitelnost, jakoby půdorysnou, řekněme té stopy toho domu, a potom výškovou regulaci v počtu pater a u těch nejvyšších hladin dokonce i zastropování maximem metrů, jakoby maximum, kdyby náhodou tam někdo chtěl si hrát s nějakýma konstrukčníma výškama a dělat vysoký administrativní baráky, tak je to ještě zastropováno maximem jako přesných metrů. Takže vlastně ta kapacita nebo ten objem té zástavby se neskládá z jednoho koeficientu, ale vlastně ze dvou, kde vynásobíte tu plošnou zastavitelnost krát počet pater a vyjde vám vlastně ten koeficient podlových ploch ze stávající územního plánu. No a ta poslední část, která je asi možná nejdůležitější, a už se blížím na konec, skoro jsem to stihnul, jaké jsou další kroky, co nás teď čeká. Předpokládáme, že pořizovatel zveřejní a vyvěsí 26. návrh metropolitního plánu a od té doby zveřejnění až do 30. června bude možné k němu podávat připomínky a námitky. Ty námitky mohou podávat pouze vlastníci, kteří doloží vlastně nárok, právo námitkovat svoje pozemky, jsou to dotčení vlastníci nebo oprávní investoři a mají potom v tom procesu vypořádání vyšší právní váhu. Jak už jsem na začátku říkal, tak nad rámec právě veškerých požadavků stavebního zákona jsme vyjednali u pořizovatele to jednoměsíční prodloužení všech těch lhůt ve shodě právě i tady s Arnikou. Ve stejné době poběží samozřejmě výstava metropolitního plánu v Centru architektury a městského plánování a ještě navíc oproti té minulé době bude ten sál, který je, jestli víte, vedle kavárny, takový ten bílý sál se to jmenuje,
tak za tou skleněnou stěnou, tak tam bude právě pracoviště pořizovatele i zpracovatele, bude tam možné taky podávat přímo připomínky a vlastně ten prostor věnovaný metropolitním plánu bude větší. To byl taky jeden z našich požadavků. My samozřejmě jsme s naším týmem pana náměstka Hlaváčka připraveni pro ty konzultace také, kdyby třeba spolky se chtěly na nás tom obracet. Klíčová potom webová stránka, která bude spuštěna 26. metropolitní plán Praha EU, kde jsou odkazy do toho, jak do onlineové prohlížečky, vlastně do aplikace, kde to všichni online můžou vidět, všechny výkresy komplet s legendama a tak dále, s textovou částí. Zároveň samozřejmě tam budou informace, tak jako byly, no a také možnost přímo připomínkovat. Je připravena informační tour po městských částech, kterou jsme vlastně společně s IPRem zorganizovali. Je to vlastně jedna z klíčových věcí pana náměstka Hlaváčka, aby se co nejvíc dostal ten metropolitní plán k veřejnosti a k těm lidem, třeba, který nemůžou přijít třeba do kempu a podobně. Takže kromě ještě náměstí jsme také, kdyby náhodou nebylo hezky, jsme přidali nějaké termíny do obchodních domů, protože i v obchodních domech je taky velké množství lidí. Mluvil jsem už o tom, že se budou konat dvě ta veřejná projednání, tedy je to 30. května a 23. června. Ty budou stejné a budou osobně se konat právě v tom Centru architektury a městského plánování. Je to vlastně jako přednáška s vysvětlením plánu, s vysvětlením vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj a potom možnosti vlastně na místě nebo písemně pokládat dotazy. To, co bychom vám doporučili, nebo to, co je samozřejmě nachystáno, je konferenční nebo onlineový přenos. To znamená, pokud se někomu nechce do kempu nebo se tam nechce mačkat s lidma, všem doporučujeme sledovat to z pohodlí domova, firmy, chaty. Komplet všechno bude živě streamované s možností do toho přímo psát ty dotazy. Jsme takhle i domluveni s městskými částmi, který teď po tom covidu mají vybavený zasedačky s těma všema možnýma jako kamerama a reproduktorama, takže mohou společně vlastně i sedět u stolu, diskutovat a možná se i lépe vejdou. Ale jinak samozřejmě kapacita sálu je takzvaně neomezená, je tam i jako možnost záložní varianty, kdyby přišlo více lidí ve vedlejším sále. Pozor na termín pro podání připomínek 30.6.2022. Je to samozřejmě stanoveno pořizovatelem, státní správou. Pan náměstek Hlaváček, ani my, co tu s Kristýnou sedíme, neumíme tento termín ovlivnit. To, z čeho ale máme obrovskou radost, co jsme uměli ovlivnit, je, jak pohodlně se vám všem bude připomínkovat metropolitní plán, protože před 4 rokama se to vlastně dělalo ručně, v něčem to šlo klikat do počítače, ale končilo to tím, že jste si to museli vytisknout a donést na výstavě nebo na podatelnu. Potom to pořizovatel celý vlastně skenoval nebo se do toho koukal, překlápil to do své spisové služby, ze spisové služby do interní aplikace a tak dál a tak dál. Naprosto šílená věc, víte, že těch podání dorazilo 45 tisíc připomínek, ale z toho 30 tisíc bylo duplicitních, takže připomínek bylo vlastně jenom 15 tisíc. My jsme poslední rok dělali úplně novou aplikaci, onlineovou, kterou pevně věříme, že to všechno usnadní. A výsledkem té vlastně připomínky, kterou si připravíte na internetu, přímo nad těma mapama a výkresama, je potom to, že buď pomocí datové schránky nebo pomocí ztotožnění jakoby vlastní osobní identity přes portál Pražena, což jde buď bankovní identitou nebo nějakýma možnostma, který potom budeme na školení vysvětlovat, tak vlastně díky novele zákona a dalším možnostem, vy už pak nemusíte vůbec nikam chodit a vlastně ten systém to přímo pošle do elektronické podatelny magistrátu a ten to zase přímo nahraje pořizovateli a vám vlastně potom na portálu Pražana přímo vyskočí vlastně doložka o provedení digitálního úkonu, že máte jednoznačnou jistotu, že vlastně to bylo elektronicky podáno, nebo ve variantě B vám to přijde do datové schránky, je to vlastně v těch odchozích podáních přes datovou schránku. Těch variant je několik, a vlastně žádná z nich potom neznamená, že musíte někam chodit. Hrozně moc prosíme spolky, veřejnost, aby vlastně si všechny ty věci přichystali v té aplikaci a já na to s naším týmem budeme mít vícero seminářů a školení, kde to velmi pečlivě vysvětlíme. Ale když se podíváte na to, jak to je nachystáno, tak je to skutečně jako velmi intuitivní věc, kde si zvolíte, jestli to je připomínka nebo námitka, jestli chcete připomínkovat textovou část nebo grafickou část.
zakreslíte ji do mapy, kde se nachází, a napíšete ten požadavek. Uložíte a jdete na další připomínku. Takže vlastně vy máte možnost si sestavit to vlastní podání po vašem vlastním přihlášení v systému, buď v rámci jednoho podání, ke kterému se opakovaně můžete vracet, můžete to mít rozpracované a až jste spokojeni, můžete průběžně mazat ty připomínky. To vlastně, myslím, velmi intuitivní a fakt jsme na to hrdí, protože tohle může jako enormně ušetřit jako miliony jako veřejných prostředků a samozřejmě přímých i nepřímých externalit. Vy si tam budete moct volit, že to přímo spojíte s parcelou tu připomínku, nebo přímo kliknete do výkresu na nějakou transformační plochu, že se chcete vyjádřit přímo k ní, nebo připomínkujete celou lokalitu, nebo dokonce můžete i klikat přímo na ty čtverečky těch ploch výškové regulace, se kterými třeba nesouhlasíte. Dokonce, pokud by ani jedna z variant vám nevyhovovala, můžete zakreslit vlastní kresbu. Tady bych chtěl park, nebo tady bych chtěl tvar nějaké plochy. Takže tyhle všechny varianty jsou a je to uděláno, aby to vlastně bylo co nejjednodušší. V každém případě to připomínkování je vázáno nebo je provázáno na ten aktuální návrh, který bude zveřejněn, ke kterému vedlo to čtyřleté vypořádání a vyhodnocování všech připomínek dotčených orgánů, stanovisek, ministerstev, městských částí. Takže je v úvozovkách, kdybych to velmi zjednodušil, úplně jedno, jak vlastně ve výsledku pořizovatel vypořádal tu vaši připomínku. Je podstatné to, co vy uvidíte v tom návrhu a co ty aktuální regulativy, textové regulativy, grafické regulativy, co v tom daném místě se nachází. To samotné vypořádání připomínek, kompletní společné jednání se děje jako vždycky, jako u každé změny územního plánu, vlastně v momentě, kdy to pořizovatel předkládá zastupitelstvu k schválení a vydání. U změny územního plánu je to docela rychlý, u metropolního plánu si na to jakoby budeme muset počkat. Ale důležité je, že vlastně tady není potřeba připomínkovat žádné vypořádání, když se připomínkuje vlastně ten návrh, ta podoba, ať už text, nebo cílové charaktery, nebo přímo konkrétní území v tom návrhu. Vy, pokud víte, že jste podávali připomínku, vidíte, že jí nebylo vyhověno evidentně, tak můžete znova připomínkovat totéž. Na rozdíl od ministerstev, ministerstva jsou vázána svým rozhodnutím dotčeného orgánu a mohou připomínkovat pouze ty části, které se změnily mezi společným a veřejným projednáním, jako u každé změny územního plánu. S tím souvisí poslední slide, který pro vás mám nachystán na dnešek, a to je, že ty úpravy, které požadovaly městské části, nebo i veřejnost a tak dále, které se odehrály ve všem, co jsem dneska ukazoval, to jsou vlastně úpravy mezi společným a veřejným projednáním. Jsou to vlastně ty novinky v té dokumentaci. To všechno může být ztraceno, nebo to všechno může opět v dalším kole jít pryč, pokud nebude dostatek, řekněme, jako důvodů nebo požadavků na to, aby to v tom metropolitním plánu zůstalo. Protože opět vlastníci, developeři, dotčené orgány a ministerstva se právě budou vyjadřovat k těm věcem a jako mohou samozřejmě námitkovat všechny ty plochy, vlastníci těch vybaveností, vlastníci těch parků, vlastníci té sídlišní zeleně. Těm se samozřejmě asi nebude líbit to, že je teď ten metropolitní plán tak strašně přísný. Stejně tak ty rozvojové plochy, třeba které požadovaly změny územního plánu nebo městské části, se mohou lusknutím prstů redukovat zpátky na tu původní verzi z roku 2018, kdyby to ministerstvo životního prostředí třeba požadovalo vlastně redukovat zpátky a vrátit na tu hranici, která byla v tom roce 2018, kterou vlastně ministerstvo akceptovalo. Proto doporučujeme, není to samozřejmě nějak povinné, ale doporučujeme všem vlastníkům, ale i spolkům, aby podávali k těm věcem, se kterými souhlasí nebo které pokládají za správné nebo pozitivní, ať už konkrétní místa nebo jako koncepční věci, třeba o těch věcech, které jsme dneska ukazovali, aby vlastně to tomu pořizovateli a IPRu vlastně poslali tu připomínku také a jednoznačně to sdělili a také odůvodnili. Přes toho odůvodnění těch požadavků právě ten pořizovatel potom může skládat tu argumentaci pro to, proč prostě nejde jednostranně vyhovět požadavku ministerstva nebo nějakého developera, protože je tady celá řada definovaných veřejných zájmů na to, aby se nevyhovělo a udržela se ta pozitivní věc, která v tom metropolitním plánu je. Je samozřejmě jako na všech, jak s tím naloží, ale zatím jsme zjistili, že při vypořádání metropolitního plánu z roku 2018 nám tam tohle strašně chybělo. Kdybychom měli tu argumentaci naservírovanou, tak by se mnohem jednodušeji odmítali ty věci. Ale ve veřejném projednání to bude ještě klíčovější, protože vlastníci mají váhu námitek a samozřejmě v momentě, kdy tam
investoři nebo developeři budou požadovat vlastně navrácení zpátky, jakoby to rozvolnění toho metropolitního plánu zpátek, tak pokud tam nebudeme mít prostě, nebo pořizovatel nebude mít dostatečně nabito pro to, aby cítil velký jako tlak nebo zájem na to, že ta koncepčnost ochrany zeleň, vybavenost, výšková regulace, že tam má třeba zůstat, tak to může být jako, máme to tady v úvozovkách ztraceno a vydávalo by se to potom do dalším jako procesu, by se to muselo pokynem pořizovatele vůči IPRu vlastně vrátit nazpátek. Já jsem na konci a moc děkuju za pozornost. A asi máme prostor pro pár doplňkových dotazů, kdyby bylo potřeba a potom potřebujeme domluvit asi už případně mimo záznam formu dalších setkání. Ještě si nám můžeš říct, kolik máme času ještě jako s námi, než musíte odejít. Tak já mám 15 minut přesně. Jo. No, tak já... Ty už jsi 15 minut na jedná. Jo, a tak... Tak necháš mě tu na pospas? Já tam přijdu. Dobře. Jo. Mně by teda skoro přišlo lepší vlastně se rovnou, jako nemáme tady vlastně zatím žádný podněty v četu přímo té prezentace, ale my jsme jako upozorňovali, že nebude vlastně možný klást dotaz, že ten vlastně díky tomu, že jste nám vyšli vstříc, tak jsme mohli vlastně jako zprostředkovat ten stream, ale spíš možná teda asi nějaký jako rychlý reakce, ale já bych klidně spíš rovnou přešel jako k tomu našemu domluvání těch dalších pracovních setkání, aby jsme tomu... Po něm pohodě. Pokud by teď vyloženě jakoby v chatu někdo se nehlásil nebo nevozval, tak bych tomu dal chvilku prostor a mohli bychom toto tím způsobem klidně ponechat a potom pokračovat domluvě těch dalších kroků. Dobře, takže teď bychom nechali, jako, jestli někdo nemá dotaz do chatu. Já teda rychlý dotaz, než počkáme na ten chat. Jak to máte vypořádáno s novým stavebním zákonem? Když využijete nějaké nástroje stávajícího stavebního zákona, ruší se tím, že vstoupí nový stavební zákon v platnost, nebo můžete už začít využívat nějaké nástroje, které ten nový stavební zákon má k dispozici? Jo, my teď kvůli tu chvíli máme vlastně no, všechny právní rozbory se shodují v tom a náš pořizovatel také. A je to tam vlastně teď takto uvedeno v tom novém stavebním zákonu, že se na metropolitního plánu týká ta úprava, podle které byl vlastně zahájen to pořizování. Ale to, co potom, a to jsem ukazoval na začátku, to, co potom má nějaké jako významné konsekvence, je ta účinnost, která postupně vlastně nabíhá. A to primárně samozřejmě znamená vlastně ve vazbě na třeba tu jednotnou standardizaci. To by třeba znamenalo, že on sice ten metropolitní plán může doběhnout a bude platit, ale v každém případě, pokud není standardizován, tak by platil jenom do roku 2028. Nebo by například nemohl mít vlastně změny, protože ta změna by už se musela vsazovat do standardizovaného plánu. Ani ten nový metropolitní plán? Ani ten nový metropolitní plán by vlastně nemohl mít změny. Dokud nebude standardizován. Přesně tak. Jo, a teď samozřejmě ta otázka, pokud teď ta nová novela třeba jako zavede nějaké výjimky nebo z té standardizace, vůči které jako obrovský odpor jako malých obcí, velkých obcí, pokud z toho třeba ministerstvo ustoupí nebo nebude na tom takto trvat, nebo se udělá nějaký korekce, protože samozřejmě ten, já to neznám úplně do detailu, jenom to říkám jako zjednodušeně, ten cíl je jakoby jednoznačný, že je potřeba mít jednoznačný přehled o těch možnostech toho území a kapacitách a funkčním využití. Ale například Jiří Štěroký má vlastně konkrétní návrh, který právě s ministerstvem diskutuje ve smyslu toho, že by byl vlastně standardizovaný jednotný vlastně společný formát výměny dat, ale ta regulace jako taková potom by byla v některých kapitolách vlastně například pro Prahu z hlediska toho, že Praha chce regulovat území z hlediska charakteru, chce regulovat výškovou regulaci a další ty věci, které vlastně územní plány třeba tak často nemají, nebo ji nemají mít takové podrobnosti, tak by vlastně nebyla jako vyloučena. Takže v tuhle tu chvíli je to napsáno tak, že to jako skutečně vylučuje tu možnost jiného třeba jiného základního členění nebo jiných ještě dalších jako regulativů. Teď je tam skutečně ten taxativní výčet tak přesný, že tam vlastně to nedávám. Ale viděla si, že vlastně ten metropolitní plán je na to vlastně nachystán jakoby víc než ten stávající. Takže my vlastně jakoby umíme jakoby tvrdit, nebo tvrdíme, umíme to říci s čistým svědomím, že by Institut plánování a rozvoje si sebou mu to zabralo nějakou dobu, kdyby měl přeprojít na ten metropolitní plán do jedné standardizace, ale vlastně v tom momentě by už byla splněna ta povinnost.
Sice by potom nemohlo mít ty změny, ale může stát, že prostě ta novela jako ještě se propíše tímhletím požadavkem do toho. Ale rozhodně by se to odehrálo třeba první změnou, anebo komplexní vlastně přeprojednáním v rámci veřejného projednání nebo opakovaného veřejného projednání na základě pokynu MMR. Jo. Když to u toho platního plánu my víme, že vlastně to, že to nesedí na katastr, že to je vlastně jako neaktuální plán, to by mělo jakoby ty časové konsekvence podobné, jako byly vidět v těch změnách. Jo. Ale je to klíčová věc, kterou nutně potřebujeme s ministerstvem, pan náměstek, pan primátor i prém řeší to skutečně velmi jako intenzivně, je to velmi závažný důsledek pro města. Je tady praktický dotaz jeden a ten myslím, že dobrý říct ještě teda, než ten Zoom vypneme, jak to bude se záznamem. Asi si můžeme rovnou mluvit, jaká varianta by pro vás byla jakoby v pohodě. Můj návrh by byl asi rozeslat to zase na ten stejný jakoby list těch občanských spolků. Pokud je to, asi záleží na vás, jaký řešení z hlediska sdílení záznamů, pokud vůbec je pro vás přijatelný. Jo, takhle, my bychom asi rádi se jenom o tom jako úplně stručně poradili, dali jsme vám vidět, jo. To, co bychom jakoby neradi, aby, nebo jednoznačně potřebujeme, aby do doby zveřejnění metropolitního plánu, což je za 4 dny, aby jsme prostě udrželi nějakou kulturu v tom, že vás žádáme, aby ta věc byla k dispozici vám, co jste to viděli, a aby nebyla jakoby veřejně. Potom, to je jako do dobu, to jsou 4 dny, to určitě jako počká, jo. Potom za B, tu prezentaci jako takovou my určitě 26.4. této PDF prostě dáme na Petrův web, to v tom jako rozhodně není žádný problém. Každopádně ji zveřejníme my a můžeme samozřejmě to udělat tak, že k tomu zveřejníme tam i ten záznam. Je to možná jakoby lepší verze, než aby to takzvaně pokoutně jako putovalo, někdo to dal, někdo ne, tak asi my klidně jsme připraveni udělat takovýhle krok, že bychom to fakt dali vám odkaz, kde to jakoby je, že oni potom u toho budou přibývat i ty další podklady, které tam budeme chtít jako doplňovat. Například tam by měl být odkaz potom na to, na ty dohody s těmi, nebo ty protokoly s těmi dotčenými orgány, takže by to mohlo být na jednom místě. Tak jestli byste takhle souhlasili, že bychom se dohodli, že v tom týdnu 26. si dohodneme, na jakým odkazu to prostě je, a ten by potom se dal rozeslat. Jo. Zároveň my tu prezentaci jakoby teď budeme upgradeovat o to opravdové zveřejnění a o ty data, které jsme teď ukázat nemohli, tak by byla škoda, aby kolovala někde jakoby prezentace, která za týden bude dávat mnohem větší smysl. Tak... Jasně, děkujeme. Tak všichni to asi slyšeli. A já se omlouvám, už bych asi opravdu jakoby přešel tomu našemu pak internímu pracovnímu řešení. Mám ještě úplně stručný dotaz. Jestli, když se budeme bavit o té podmíněnosti toho území, ať už územní studií nebo regulačním plánem nebo územním plánem části Prahy, jestli v metropolitním plánu bude zadání těch věcí? Zadání jsou jako konkrétní zadání? Jako konkrétní zadání pro, ty, pro ta konkrétní území? To jsou ty parametry. To jsou ty parametry na... Jenom ty parametry. Ano. A podmíněnost regulačního plánu, to se s tou se nepočítá. Ta je vypořádána v tom stanovisku ministerstva kultury a jako taková tam pravděpodobně není. A tak jak to bylo v tom návrhu předtím, v tom 2018, tam se taky s tím si nepočítá. No a teďkon je to jenom jakoby... To je stejný vlastně. Jako, pane doktore, my vlastně... Těch asi právních forem je jakoby víc, jak docílit toho, že bych to zjednodušil. My máme za to, teď jenom musíme z toho ověřit, ale předpokládáme, že pořizovatel se zpracovatelem územního plánu přistoupil k vypořádání ty věci tím způsobem, že vlastně ten zámek těmi parametry nebo těch velkých klíčových rozvojových území vlastně je forma stavební uzávěry a tedy podmíněnosti, že vlastně v kapitole podmíněnost regulačním plánem se nestanovuje zadání regulačního plánu. To ale neznamená, že by v dalším kole to třeba nemohlo udít, už i proto vlastně se pořizuje územní studie Pražské památkové rezervace, která právě má za cíl vydefinovat, která území by byla vhodná pro jakou formu regulace, a tam mezi tím jsou třeba i právě ty regulační plány. Tak já bych asi teda s dovolením ten Zoom ukončil. Omlouváme se, že teda na ten další dotaz už neodpovíme, ale nemáme na to čas a... Už na to bude prostor během toho celého procesu, který bych představoval.
Já ještě přece jenom, Václave, doplním ještě jednu věc, aby jsem to neakcentoval. Velmi brzo skutečně na tom webu, prosím všechny, co o tom máte zájem, případně se na nás obracejte, ale ten harmonogram, všechny ty termíny, doprovodný program, termíny, kde bude ten kontejner, co se děje během té výstavy, to tam všechno bude. A v každém případě budeme přes vás, přes Arniku a přes vlastně tento okruh, budeme samozřejmě velmi brzy vás zvát na nadstavbový seminář v zásadě tohoto charakteru. A primárně právě na to jakoby malé školení s prací s tou aplikací, aby prostě se to co nejvíc usnadnilo, jak to funguje, a hlavně jak se tam přihlásit, jaké jsou ty možnosti. Na to bude samostatný program, předpokládáme velmi brzy, tak určitě budeme distribuovat pozvánku. Super, díky. Tak se asi loučíme se všemi online a máme ještě. Možná to nezavírají ty, ale díky, musím něco končit záznam, aby se No, jasně, ale tak to už je asi na Viki.